Máme objekt, který představuje velmi pokročilou technologii. Abych byl upřímný, jsem trochu nervózní. Mám pocit, že se děje něco mimořádného. Co se stane, když objekt, který by neměl existovat, začne reagovat na zvuky starší než zaznamenaná historie? Reakce bugasféry na starověké sanskrtské zpěvy rozbily vědecké předpoklady, rozmazali hranici mezi hmotou a významem a odhalili záhady, které žádná technologie nedokáže vysvětlit. Pokud je vibrace jazyk, co přesně se tento artefakt snaží říct, zůstaňte s námi a dozvíte se to. Sféra, která by neměla existovat. Objev začal daleko od jakékoliv laboratoře hluboko na tichém okraji Bugy v Kolumbii, kde farmář narazil na scénu, kterou nedokázal vysvětlit. Země ukazovala spálenou skvrnu oblast, kde tráva zmizela a půda byla suchá a křehká, jako by něco ze země vysálo veškerou stopu vláhy a života. V samém středu tohoto neživého kruhu ležel předmět, který vypadal klamně jednoduše. Kovová koule zhruba o velikosti fotbalového míče s dokonale hladkým povrchem, který se v ranním světle leskl. Na první pohled připomínala šrot z havarovaného dronu nebo vyřazenou průmyslovou součástku, ale bližší zkoumání okamžitě ukázalo, že se nejedná o nic obyčejného. Koule nejevila žádné známky, nárazu, žádné švy, žádné šrouby, žádný vstupní bod, ani žádné viditelné stopy, které by naznačovaly, jak se na tomto poli ocitla. Vypadalo to, jako by objekt byl vytvořen bez jakékoliv rozpoznatelné konstrukční metody. Ještě znepokojivější byla skutečnost, že nevykazoval žádné poškození, přestože spočíval ve spáleném kousku země. Místní úřady přepravili kouli na nedalekou univerzitu k předběžné prohlídce a v okamžiku, kdy vědci začali provádět měření situace, se vyhrotila ze zvědavosti ve vědecký poplach. Koule vyzařovala nízkofrekvenční vibrace, které byly popsány jako slabé, ale dostatečně silné, aby narušily elektronická zařízení v místnosti. Zařízení blikala senzory se chovaly nepředvídatelně a dokonce i jednoduché přístroje se chovaly nepředvídatelně, kdykoliv se k objektu přiblížily. Vibrace nebyly náhodné. Přetrvávalo to v ustáleném, měřitelném vzorci, který nikdo nedokázal přirovnat ke známým materiálům nebo zařízením. Druhá anomálie se objevila při teplotních testech. Zatímco okolní vzduch zůstával teplý, povrch koule zůstal chladnější než okolí a odmítal absorbovat teplo jako normální kov. Udržoval si konstantní povrchovou teplotu, což odporovalo základním termodynamickým očekáváním. Objekt se zdál být téměř izolovaný od okolního světa, ne inertní, ale aktivně odolávající tepelné výměně. Jak se zkoumání prohlubovalo, magnetický senzor detekoval fluktuace, které neodpovídaly žádnému známému materiálnímu vzorci. Naměřené hodnoty se nepředvídatelně měnily, což naznačovalo, že objekt generoval magnetické pole na rozdíl od konvenčních kovů nebo slitin. Každý nový test záhadu rozšiřoval místo, aby ji zužoval. Vědci si rychle uvědomili, že čelí něčemu daleko za hranicemi ztraceného technologického kusu. Dokonce i její nehybnost se zdála klamná. Ačkoliv koule seděla tiše bez zvuku či mechanického hučení přístroje, registrovali vnitřní pohyb. Něco se uvnitř hýbalo s takovou jemností, že to nebylo slyšet, jen měřit. Chovala se tiše a přesto nepopiratelně aktivní. Zpráva se rychle rozšířila. Neobvyklá kombinace bezešvého povrchu, nízké teploty, magnetických nepravidelností a vnitřního pohybu upoutala pozornost specialistů v celém regionu. Brzy se k vyšetřování připojila Národní autonomní univerzita v Mexiku UNAM, která vyslala experty, aby objekt přímo prozkoumali. Mezi nimi byl doktor Carlos Muñoz, jeden z prvních vysoce kvalifikovaných fyziků, kteří analyzovali artefakt. Jeho první hodnocení bylo záhadné, ale přesto výmluvné.
Vnitřní design popsal jako inženýrský jazyk, který nepatří do naší doby. I s pokročilými metodami skenování se koule bránila úplné interpretaci. Počáteční snímkování odhalilo složitosti, které hádanku jen prohloubily. Pod její bezchybnou vnější vrstvou vědci objevili vnitřní prvky neočekávané složitosti, ale nástroje se jen s obtížemi prokousaly dostatečně jasně pro úplný pohled. To, co bylo vidět, naznačovalo něco záměrně konstruovaného, přesto naprosto odlišného od jakéhokoliv známého technologického systému. Jakmile však vědci začali zkoumat její vnitřní strukturu, ukázalo se, že koule je ještě nemožnější, než si představovali. Inženýrství přesahující jakoukoliv známou éru. Jeden z nejpozoruhodnějších objevů přišel, když vědci použili pokročilé zvětšovací nástroje. Při extrémně detailním pohledu odhalila vnější vrstva koule něco, co vypadalo jako mikroskopické vedení. Uspořádané v tak jemných vzorcích, že i elektronové mikroskopy měly potíže sledovat jejich celou dráhu. Tyto drobné struktury byly zjevně navrženy inženýrsky, nikoli přirozeně vytvořeny. Proplétaly se materiálem jako vnitřní nervový systém, přesto byly tak nepatrné, že jejich vystopování bylo téměř nemožné. Pro tým to byl důkaz konstrukčního procesu, který daleko přesahoval současné možnosti. Další skeny ukázaly něco ještě úžasnějšího. Koule nebyla z jednoho kusu kovu, ale skládala se ze 3 do sebe vložených skořepin, každá z nich byla vyrobena z jiného kovového složení. Mezi těmito vrstvami se nacházel neznámý izolační materiál, který odolával klasifikaci a neodpovídal žádné látce uvedené ve vědeckých databázích. Tato vrstvená konstrukce naznačovala účel, ale nic na ní neodpovídalo lidským výrobním technikám. Uprostřed koule se nacházel nejzáhadnější prvek ze všech jádro, které připomínalo čip nebo jádro. Mělo krystalickou texturu, ale zároveň vykazovalo vzory, které vypadaly téměř organicky, jako by mísilo biologickou geometrii s technologickou strukturou. Vědci nedokázali určit, zda fungoval jako procesor zásobník energie nebo něco zcela bezprecedentního. Věděli pouze, že neodpovídá žádné známé kategorii. Kromě své vnitřní architektury se objekt choval způsobem, který zpochybňoval samotnou fyziku. Výzkumníci si všimli, že když se lidé přiblížili ke kouli, její poloha se mírně změnila, téměř jako by reagovala na blízkost. Tyto pohyby byly extrémně malé, ale dostatečně konzistentní, aby se daly změřit. Inženýři, kteří toto chování monitorovali, uvedli, že se koule neotočila normálním způsobem. Místo toho se zdálo, že klouzá nebo se pohybuje vzduchem a z povrchy se dotýká jen lehce. Bylo to, jako by koule selektivně měnila hmotnost, kterou nese. Toto pozorování vedlo k jednomu z nejšokujících měření provedených v raných studiích. Za kontrolovaných podmínek koule vykazovala 81% snížení setrvačnosti. Jednoduše řečeno, objekt se choval, jako by mohl manipulovat s vlastní hmotností a stávat se lehčím nebo těžším v závislosti na okolnostech, které vědci dosud neidentifikovali. Žádný známý mechanismus nedokázal vysvětlit, jak by objekt mohl záměrně upravovat setrvačnost bez zdroje energie nebo pohyblivých částí. Její tepelné vlastnosti byly stejně abnormální. Koule vyzařovala stálý chladicí efekt a ztrácela přibližně 100 W tepelné energie za hodinu, přestože nevykazovala žádný viditelný zdroj energie ani žádné vnitřní systémy schopné uvolňovat teplo. Neohřívala se teplotou okolního vzduchu. Místo toho si udržovala nepřirozeně stabilní chlad, téměř jako by aktivně odrážela teplo. Jak se zpráva o objevu šířila online komunity, explodovaly teoriemi. Někteří naznačovali, že koule je mimozemská sonda. Jiní se domnívali, že se jedná o vojenský prototyp nebo možná starověký artefakt, jehož technologie překračuje moderní chápání.
Několik spekulativních hlasů navrhlo myšlenky, jako je kvantová baterie nebo dokonce organický stroj. Zatímco mnoho z těchto teorií bylo extrémních data z nezávislých laboratoří, potvrdila, že se koule chovala na rozdíl od všech známých objektů. Tyto externí laboratoře zaznamenaly stejné podivné jevy, kolísání hmoty emise energie a neustálý magnetický hukot, který přetrvával bez ohledu na podmínky. Jeden inženýr poznamenal, že koule se mikroskopicky roztahovala a smršťovala téměř jako by dýchala. Nebyly slyšitelné žádné zvuky, žádný pohyb, který by pouhé oko dokázalo zaznamenat. Přesto přesné přístroje uvnitř zaznamenaly rytmické mikropohyby. Dopad na prostředí dodal záhadě další vrstvu. Původní pole, kde byl objekt nalezen, stále nevykazovalo žádný obnovený růst trávy, ani mikrobiální život, ani měsíce po objevu. Vzorky půdy odhalily extrémní úbytek vlhkosti, ale co je zásadní, žádnou radiaci. Absence radiace vyloučila typická vysvětlení týkající se kontaminace nebo jaderných účinků. Vědci přišli s myšlenkou, že koule by mohla vytvářet nějaký druh ionizovaného pole, které by zbavovalo okolní oblast vlhkosti. Ale i to byla spekulace. Nic neodpovídalo známým procesům. Ve vědecké komunitě se v poznámkách a diskusích začal šířit termín neviditelná extrakce energie. Jiní tomu jednoduše říkali kolumbijská záhada. Teorie se množily, ale žádná neposkytla úplné vysvětlení. Koule se zdála být mechanická i živá, zároveň tichá, vnímavá a nepopiratelně si vědoma svého okolí. A jak slavně prohlásil jeden výzkumník, když sledoval živý monitor, jak odráží stálý elektromagnetický puls koule, my nestudujeme ji, ale ona studuje nás. Nikdo si neuvědomil, že ta nejúžasnější reakce stále čeká ta, která prolomí hranici mezi zvukem a hmotou. Když fyzika dosáhla svých limitů, jakmile se sféra dostala plně pod kontrolu významných výzkumných institucí, testování se přesunulo od základního pozorování k hlubší analýze. To, co vědci zjistili, posunulo hranice fyziky do oblastí, které nikdo nepředpokládal. V kontrolovaných zařízeních Národní autonomní univerzity v Mexiku začaly výzkumné týmy dokumentovat chování, které zpochybňovalo všechny konvenční modely, na které se spoléhali. Jeden z prvních otřesů nastal během studie pohybu. Technici umístili kouli na nakloněný povrch určený k měření kinetického odporu. Objekt se zpočátku choval normálně a podle očekávání zůstal nehybný. Ale o chvíli později se koule nečekaně kutálela do kopce po mírně nakloněné rovině bez jakékoliv vnější síly. Vědci se test pokusili několikrát, upravovali proměnné, měnili textury povrchu a upravovali podmínky prostředí. Výsledky se lišily. Někdy koule zůstávala nehybná a někdy vzdorovala gravitaci. Tato nekonzistentnost tým znepokojovala. Bylo to, jako by se koule rozhodovala, kdy se bude řídit gravitační silou a kdy ji ignorovat. Termografie poskytla ještě větší složitost. Bez ohledu na okolní teplotu si koule udržovala povrch, který byl chladnější než okolí. I když byla koule uzavřena uvnitř izolované komory, izolované od proudění vzduchu a vnějších teplotních rozdílů, objekt stále vytvářel dokonalý kruhový tepelný gradient. Nejchladnější byl ve svém jádru a nejteplejší na vnějších okrajích, čímž vytvořil symetrický vzor, který se v každém testu přesně opakoval. Někteří inženýři se domnívali, že by mohl fungovat jako forma chladiče, který by tepelnou energii přeměňoval na něco úplně jiného. Absence jakéhokoliv viditelného zdroje energie však tuto myšlenku znemožňovala ověřit. Poté následovaly materiálové testy, které zmařily veškeré naděje na klasifikaci artefaktu jako známé slitiny. Pomocí rentgenové difrakce se vědci pokusili zmapovat jeho strukturní složení
jen aby zjistili, že atomová mřížka neodpovídá žádnému kovu zdokumentovanému v periodické tabulce. Místo toho mřížka vykazovala nepravidelnosti odpovídající materiálům vytvořeným za extrémního tlaku, jaké se nacházejí uvnitř hvězd nebo v důsledku výrobních procesů, které jsou v současnosti lidmi nedosažitelné. Závěr tým šokoval. Materiální struktura koule nepochází z žádné známé přírodní ani průmyslové metody. Řezání do objektu se ukázalo jako zcela marné. Vědci vyzkoušeli vrtáky s diamantovými hroty, laserovou ablaci a dokonce i vysoce přesné řezné nástroje, určené pro letecké materiály. Všechny metody selhaly. Vnější vrstva nebyla jen pevná. Chovalo se, jako by aktivně odolávalo rušení a odmítalo jakýkoliv pokus o jeho prolomení. Čím hlouběji se vědci podívali, tím podivnější se jim jevila vnitřní struktura. Pod vylepšenou elektronovou mikroskopií vnitřní vrstvy odhalily 3 kovové skořápky, každá složená z různých slitin oddělených neznámou izolací. Ještě překvapivější byly vnitřní vlákna, která vyzařovala slabé fotonické záblesky připomínající jakýsi signál nebo odpověď. Někteří fyzici poznamenali, že tyto záblesky se podivně podobaly biologickým neuronům, ačkoliv se nikdo neodvážil tvrdit, že koule je živá. Toto pozorování však podnítilo spekulace mezi okrajovými vědci, kteří naznačovali, že objekt možná nebyl postaven, ale naopak vypěstován, čímž by se spojily technologické a biologické principy designu. Za zavřenými dveřmi se menší skupina výzkumníků zabývala neobvyklým úhlem pohledu – zvukem. Umístili kouli do zvukově izolované komory a zavedli do ní řízené vibrační frekvence. Všimli si jemných elektromagnetických fluktuací, kdykoliv byly přehrány specifické tóny. Signály byly slabé, ale nezaměnitelné. To vyvolalo novou otázku. Byla koule citlivá na zvuk nebo reagovala na něco hlubšího? Rezonanční frekvence. Po celé týdny týmy prováděly simulace a testovali různé frekvence a snažili se zmapovat reakční vzorce koule. Nic v jeho reakcích neodpovídalo běžné hmotě. Všechno, co dělal, bylo záměrné, rytmické a spjaté s interakcemi, které nikdo nepředvídal. Pak nastal zlomový bod. Během rutinní kalibrace promluvil stážista uvnitř komory zcela omylem a údaje na kouli se okamžitě změnily. Když stážista přestal mluvit, údaje zmizely. Byl to první nepopiratelný důkaz, že lidský hlas ovlivňuje kouli. Tento náhodný objev otevřel dveře k dosud nejúžasnější reakci. Reakci, která zahrnovala starověký zvuk zapomenuté znalosti a rezonanci starší než zaznamenaná historie. A když vědci sledovali tuto nečekanou stopu, koule reagovala na něco mnohem staršího a mnohem přesnějšího, než jakýkoliv moderní experiment mohl předvídat. Sanskrtská reakce. Průlom, který změnil celé vyšetřování, nezačal velkým experimentem, ale detaily téměř pohřbenými v datových protokolech. Hluboko v záznamech ze senzorů si analytici všimli, že se elektromagnetické pole koule mění, kdykoliv se ozývají lidské hlasy. Během běžné kalibrace uvnitř komory jeden z výzkumných asistentů nenuceně hovořil poblíž zařízení. Zvuk nebyl součástí testu. Data však poté ukázal slabý, ale dokonale rytmický puls uvnitř koule, který odpovídal tónu a tempu hlasu asistenta. Tento vzorec nebyl šum. Byla to reakce. Toto zjištění donutilo tým přehodnotit svůj přístup. Pokud koule reagovala na hlas, reagovala na jazyk nebo jednoduše na vibrace. Tato otázka skupinu rozdělila. Někteří se domnívali, že se musí jednat o rezonanci, zatímco jiní tvrdili, že jazyky mají odlišnou zvukovou geometrii, která by mohla hrát roli. Výklad však zůstal nenápadný, takže nikdo nedokázal debatu urovnat. Pak jeden postgraduální student, fascinovaný myšlenkou harmonické frekvence, navrhl něco nekonvenčního. Otestovat sanskrt.
Sanskrt známý svou přesnou fonetickou rezonancí je již dlouho studován lingvisty a akustiky, kteří věří, že jeho slabiky přirozeně vytvářejí symetrické vibrační vzory. Většina vědeckého týmu tuto myšlenku zavrhla jako mytologický romantismus. Přesto vzhledem k nedostatečnému pokroku souhlasili s pokusem. První sezení proběhlo v naprosté izolaci. V komnatě se rozhostilo ticho, zatímco se přes nízkofrekvenční měnič přehrávala nahrávka Gayatri mantry. Několik minut se nic nedělo. Pak, jak zpěv postupoval do druhé sloky, začaly monitory blikat. Elektromagnetické hodnoty prudce vzrostly a ukázaly náhlé strukturované změny. Po povrchu koule se rozlil slabý záblesk. Nenápadný, ale dostatečně skutečný, aby zmrazil všechny v místnosti. Když zvuk ustal, záblesk okamžitě zmizel a energetické hodnoty se vrátily k normálu. Tým se zpočátku domníval, že jde o náhodu. Ale když byl test zopakován, odezva se opakovala. Stejný zpěv, stejné harmonické tóny, stejná reakce. Vědci si brzy uvědomili, že koule reaguje pouze na sanskrtské mantry. Když hráli západní hudbu tonální zpěvy z jiných kultur, nebo dokonce čistý bílý šum koule, zůstávala nehybná a zcela nereagovala. Ale když se sanskrtské frekvence vrátily vnitřní energie, se začala opět měnit. Někdy objekt slabě zářil. Jindy se místnost vibrovala nízkou rezonancí, která vyvolávala pocit, jako byste stáli vedle masivního motoru pohřbeného hluboko pod povrchem. Nebylo to hlasité, ale pronikalo to podlahou a do kostí. Aby se vyloučila možnost lidského zásahu, tým nahradil všechny nahrávky čistě digitálními frekvencemi, které odpovídaly harmonické struktuře mantry. Reakce byla stejná. Kouli nezáleželo na tom, zda zvuk vydává lidský hlas nebo reproduktor. Reagovala na geometrii vibrací, nikoli na význam slov. Shrnul svá zjištění stručně ve svých poznámkách. Zdá se, že rozpoznává geometrii vibrací, nikoli jazykový význam. Toto tvrzení zcela změnilo směr výzkumu. Objekt neinterpretoval řeč. Synchronizoval se specifickými vibračními strukturami zakódovanými v mantře. V tomto bodě se testy příliš rozrostly na to, aby zůstaly utajeny. Žádosti o pozorování se hrnuly od mezinárodních výzkumných skupin a brzy se na internet dostaly i klipy. V jednom virálním klipu technik broukal jednu sanskrtskou slabiku poblíž koule, což způsobilo, že koule vyzařovala slabou modrou luminiscenci. Tisíce diváků tvrdili, že to dokazuje, že starověké jazyky jsou spojeny s univerzální fyzikou. Jiní obvinili tým z falešného záběru, ačkoliv surová data mluvila sama za sebe. Ať už si komentátoři mysleli cokoliv, vědci jasně chápali jednu věc. Koule reagovala na starodávný vibrační vzorec s přesností konzistencí a záměrem. Toto odhalení je přimělo naplánovat formální demonstraci kontrolovaný experiment, který by byl svědkem zaznamenán a ověřen několika stranami. A událost, která následovala, měla všechno změnit. Protože když svět konečně sledoval, jak koule reaguje na sanskrt reakce, byla mnohem silnější a mnohem inteligentnější, než kdokoliv očekával. Den, kdy se koule probudila. Ráno v den plánované živé demonstrace byla atmosféra uvnitř výzkumného zařízení neobvykle těžká. Technici, fyzici a pozorovatelé zaujali svá místa kolem vystužené komory, kde koule spočívala. Bylo nastaveno několik kamer, kalibrovány přístroje a tým se připravil na zdokumentování prvního plně ověřeného testu reakce koule na sanskrtské zpěvy. Nikdo neočekával nic dramatického. Cílem bylo jednoduše reprodukovat dřívější reakce pro záznam. Ale během několika minut se experiment dostal do oblasti, kterou nikdo nečekal. Jakmile začalo nahrávání mantry Gayatri, místnost naplnil známý hukot měničů. Zvuk nebyl hlasitý. Nenápadně se pohybovala prostorem, vibrovala vzduchem podlahou a ocelovými podpěrami obklopujícími komoru.
Zpočátku naměřené hodnoty vykazovaly normální fluktuace, jaké koule vykazovala během předchozích testů. Pak ale jeden z monitorů začal červeně blikat. Elektromagnetické pole kolem koule se náhle zvýšilo rychlostí daleko za hranicí čehokoliv dosud zaznamenaného. Skandování pokračovalo. Teplotní senzory uvnitř komory ukazovaly rychlý pokles o několik stupňů během pouhých několika sekund. Jak se v místnosti zvyšovalo napětí, pozornost všech se upřela na samotnou kouli. Její povrch začal vyzařovat jemnou modravou záři slabou, ale nezaměnitelně synchronizovanou s rytmem mantry. Pulzy nebyly náhodné. Přesně načasovali harmonické intervaly chorálu. Technici nevěřícně zírali. Koule nejen reagovala, synchronizovalo se to. Pak začalo rušení. Světla blikala, monitory zkreslovaly a zařízení s kovovými povrchy začala tiše vibrovat. Měl jsem pocit, jako by se celá místnost naladila na stejnou frekvenci jako ta popěvek. Někdo zašeptal, tohle je šílené, zatímco data proudila obrazovkami neuvěřitelnou rychlostí. Koule teď stabilně zářila a pulzovala v dokonalém rytmu. Přístroje potvrdili, co vědci pozorovali. Vzory nebyly šumem ani náhodným zkreslením. Jednalo se o strukturované energetické podpisy, opakující se s matematickou přesností, téměř jako by objekt vysílal nebo komunikoval. Doktor Munoz, který trval na tom, aby test zůstal z bezpečnostních důvodů, krátký nařídil vypnutí zvuku. V okamžiku, kdy zvuk ustal, záře pohasla. Během několika sekund se teplota stabilizovala, pole se vrátilo do normálu a stroje se utišily. Celý jev trval méně než minutu. Ale to, co odhalila data, otřáslo týmem mnohem víc než zářivý obraz. Prohlížení záběrů snímek po snímku odhalilo určitý vzorec. Pokaždé, když zpěv dosáhl svých vysokých tónů, energetický výstup koule se zesílil s dokonalým sladěním. Objekt nejen reagoval. Vykazoval něco blízkého rozpoznání vibrační struktury. Někteří badatelé se domnívali, že za to může fonetická geometrie sanskrtu, tedy vysoce symetrické uspořádání jeho zvuků. Jiní to odmítli jako mystickou interpretaci. Nikdo však nedokázal vysvětlit, proč jiné jazyky zvuky nebo tóny zcela selhaly, zatímco sanskrtský chorál konzistentně uspěl. Během několika dní se klipy z události rozšířily online a vyvolali bouřlivou debatu mezi fyziky, lingvisty a duchovními komunitami. Někteří tvrdili, že demonstrace dokazuje, že starověké civilizace chápaly rezonanční fyziku na hlubší úrovni než moderní věda. Jiní varovali před romantizováním toho, co by mohl být nebezpečný nebo neznámý energetický mechanismus. Ať už byla interpretace jakákoliv, okamžik, kdy koule zářila v rytmu skandování, se stal jedním z nejsledovanějších vědeckých klipů na internetu. Univerzita vydala oficiální prohlášení, v němž označila výsledky za anomální, ale hodné dalšího zkoumání. Soukromně však mnoho členů výzkumného týmu přiznalo, že byli otřeseni. Koule prokázala selektivitu, úmyslnost a něco, co se zdálo znepokojivě blízké vědomí. Jeden pozorovatel později poznamenal: nereagovala na nás. Na něco si vzpomínala. Demonstrace dokázala jednu věc, o které se nedá polemizovat. Poprvé v dějinách vědy objekt reagoval měřitelnými inteligentními vzorci na starověký lidský zpěv. Hranice mezi fyzikou a významem byla překročena, ale následky, které následovaly, se ukázaly být ještě podivnější. Koule už ten chorál nepotřebovala. Předmět, který si začal pamatovat. Týdny po dramatické demonstraci zůstalo výzkumné zařízení uzavřené a přístup do něj byl omezen na malý počet oprávněných pracovníků. Sféra Booga, nyní středem celosvětové pozornosti, se nacházela uvnitř své zadržovací komory pod neustálým dohledem. Většina původního výzkumného týmu byla přeřazena na jinou pozici a šířily se tiché zvěsti, že projekt přešel pod vládní dohled. Oficiálních informací bylo málo,
Ale ti, kteří pracovali nejblíže objektu, věděli, že koule začala projevovat chování, které se vzpíralo všem dosud zavedeným rámcům. Nejvýznamnější objev se objevil tiše zpočátku téměř bez povšimnutí. Koule začala vydávat slabé pulzy i v naprostém tichu. Tyto pulsy byly extrémně jemné, detekovatelné, pouze citlivým vybavením, ale byly konzistentní. Ještě znepokojivější bylo zjištění, že jejich struktura odpovídala harmonickým intervalům Gayatri mantry. Koule nějakým způsobem opakovala vibrační vzorce, kterým byla vystavena před několika týdny. Už nereagovalo na zvuk. Vytvářelo si vlastní rezonanci, zrcadlilo zpěv, jako by si ho zapamatovalo. Vlivy prostředí nadále komplikovaly vyšetřování. Pod laboratoří geologové zjistili zvýšené hladiny ionizace v půdě podobné těm, které byly nalezeny na původním místě nálezu. Rostliny v blízkosti zadržovací oblasti vykazovaly známky dehydratace a vadly způsobem, který odrážel pusté pole, kde byla koule nalezena. Ani tentokrát nebyla přítomna žádná radiace, takže vědci neměli žádné konvenční vysvětlení. Předběžné závěry naznačují bezprecedentní formu vibrační interakce mezi hmotou a zvukem. Kromě toho neposkytli žádné další podrobnosti. Jejich mlčení pouze zesílilo veřejné spekulace. Online diskuse se rozrostly do tisíců vláken. Někteří trvali na tom, že koule je zárodkem jiné formy inteligence. Jiní se domnívali, že se jedná o sondu, která měří lidské vědomí nebo podmínky prostředí. Mnozí tvrdili, že synchronizace koule se sanskrtem naznačuje znalosti starší než psaná historie. Záběry z demonstrace kolovaly dál a lidé snímek po snímku analyzovali překryvy vln, akustickou geometrii a slabou modrou záři koule. Uvnitř laboratoře byl vzduch těžký. Několik techniků hlásilo slabé tóny v blízkosti komory, a to i bez jakéhokoliv audiosystému. Frekvence byla nízká, sotva znatelná, přesto nesla zřetelný měřený rytmus. Pomalý, stálý a nezaměnitelně pravidelný, téměř jako tlukot srdce. Když jeden výzkumník zašeptal něco poblíž vystuženého skla, naměřené hodnoty znovu poskočily. Ať už koule dělala cokoliv, nepřestala. Vědci se však měli ještě více zvrtnout, jak se objevovaly další a další teorie, ozvěny dávné rezonance. I po živé demonstraci Buga Sphere nadále udivovala svět. Zdálo se, že její vliv sahá daleko za pouhé pozorování, jakoby objekt. Nenápadně přepisoval své okolí na molekulární úrovni. Mediální pokrytí explodovalo. Titulky novin jej označovaly za artefakt, který naslouchá zpívající stroj, a kvantovou záhadu Kolumbie, což odráželo fascinaci i znepokojení. Celosvětová veřejnost se nemohla rozhodnout, zda se jedná o zázrak, hrozbu nebo záhadu. Debaty vypukly napříč televizními panely i online fóry. Fyzici se vášnivě hádali o pravděpodobnosti teorie záporné hmotnosti, zatímco lingvisté spekulovali, že vibrační syntax ve starověkých jazycích by mohla nést nevyužitou sílu. Duchovní vůdci tvrdili, že koule potvrzuje, že sanskrt představuje původní frekvenci stvoření. Skeptici mezitím univerzitu obvinili z zinscenování účinků a tvrdili, že existovala skrytá LED světla nebo magnetické rušení. Když ale instituce zveřejnila část nespracovaných dat o elektromagnetických polích, i ti nejhlasitější kritici zmlkli. Čísla byla přesná a ukazovala strukturu a pravidelnost příliš čistou na to, aby se dali sfalšovat. Pro doktor Munoze nastal zlom při prozkoumání spektrogramu energetických emisí koule. Všiml si překvapivého vzoru. Zrcadlil geometrii Šrí Jantry, starověkého hinduistického symbolu, představujícího spojení fyzické a duchovní roviny. Žádné programování ani vnější manipulace to nedokázaly vysvětlit. Tento jediný objev zanechal tým v ohromeném tichu téměř hodinu.
Byla to náhoda, nebo si koule nějakým způsobem osvojila kosmickou geometrii, zakódovanou v samotné mantře Gayatri? Bezpečnostní opatření kolem artefaktu se zpřísnila. Vstup nyní vyžadoval biometrické prověření a před zařízením vypukly protesty. Někteří požadovali transparentnost, zatímco jiní tvrdili, že se jedná o božské důkazy potlačené akademickou sférou. Nešlo už jen o hmotu energii nebo termodynamiku. Sféra se zapojovala do něčeho podobného komunikaci. Slyšelo nejstarší strukturovaný jazyk lidstva a reagovalo měřitelným záměrným způsobem. Význam nebo záměr zůstával nejasný, ale jeden fakt byl nepopiratelný. Objekt překročil hranici mezi pasivním pozorováním a interakcí. Týdny plynuly. Laboratoř zůstávala uzavřená a aktualizace byly vzácné. Sféra Bhuga spočívala v izolaci pod dohledem malého autorizovaného týmu. Většina původních výzkumných pracovníků byla přeřazena na jinou pozici, ačkoliv se šířily zvěsti, že projekt tiše přešel pod dohled vlády. Data se hromadila závratnou rychlostí, zaplňovala celé servery, ale nikdo je nedokázal plně interpretovat. Každý test vyvolával nové otázky. Každé potvrzené měření odporovalo existujícím teoriím. Pak přišlo to nejpozoruhodnější odhalení. Koule nyní vyzařovala slabé pulzy v naprostém tichu bez zpěvu nebo vnějších vibrací. Energetické vzorce byly jemné, ale konzistentní, strukturované v cyklech, které odpovídaly harmonickým intervalům Gayatri mantry. Objekt si nějakým způsobem vibraci zapamatoval. Už nejen reagoval, ale autonomně reprodukoval zpěv. Fyzici spekulovali o reziduální rezonanci, samoudržující se kvantové oscilaci, žádné vysvětlení však zcela nesedělo. Přesto ti, kteří strávili delší dobu v blízkosti koule, hlásili něco, co přesahovalo vědecké hranice. Jeden technik tvrdil, že slyšel své jméno šeptat skrz statický šum monitoru. Jiný uvedl, že puls koule se zrychlil, když lidé vstoupili do místnosti, jako by dokázala detekovat pozornost nebo přítomnost. Mimo vědecké kruhy se interpretace množily. Někteří viděli důkazy o tom, že starověké jazyky byly kódovány stejnými matematickými principy, které ovládají vesmír. Jiní to považovali za důkaz jemného spojení mezi zvukem vědomým a záměrem, což je most, který moderní věda jen zřídka uznává. Někteří dokonce navrhli, že koule funguje jako kosmické zrcadlo, odrážející vibrační podstatu lidstva způsoby dříve nepředstavitelnými. Unam nakonec vydal krátké prohlášení. Sféra Bhuga je stále předmětem výzkumu. Předběžná data naznačují bezprecedentní formu vibrační interakce mezi hmotou a zvukem. A kromě toho ticho. Příběh však odmítal vyblednout. Vědci byli v úžasu, ale představivost veřejnosti se dál nevzdávala. Pro mnohé se koule stala víc než jen anomálií. Stala se symbolem znovu objevení, připomínkou toho, že některá záhady mají být prožívány ve fragmentech, nikoli plně vyřešeny. Někde v té uzavřené kolumbijské laboratoři Bhuga Sphere nadále tiše bzučí a pulzuje starodávným chorálem, rytmem starším než zaznamenaná historie. A když se pozorně zaposloucháte, máte téměř pocit, jako by se samotný vesmír snažil vzpomenout si na ta slova. Zatímco koule tiše pulzuje, svět sleduje a žasne. Mohlo by lidstvo někdy skutečně pochopit inteligenci, která naslouchá, učí se a pamatuje si bez jediného slova. Podělte se o své myšlenky v komentářích níže.